Ahoj, v tomhle videu budu mluvit o jednom možná největším a nejabsurdnějším podvodu farmabiznesu, o homeopatii. Ale nejdřív ke sponzorům. Dnešní díl Maxwellových démonů vám přináší nic. Esenciální složka homeopatie a nihilismu už více než 150 let. A ilumináti, jako vždy, bez nich by se nehnulo nic. Homeopatie mi připadá jako taková královna toho, čemu se v dnešní době říká alternativní medicína. A to jednak svými principy, kdy je vedle nejrůznějšího chlemtání sava a koloidního stříbra tím nejesenciálnějším nic mezi ničím, ale také díky tomu, že na rozdíl od nejrůznějších podivných alternativních metod dokázal homeopatický biznis vybudovat nadnárodní korporace s ročním obratem ve stovkách milionů euro. Korporace, které si různě po světě dokázaly prolobovat výjimky v zákonech. Takže například u nás se mohou prodávat jejich produkty v lékárnách vedle skutečných léků pouze s malilinkatým upozorněním, že u přípravku nebyl požadován důkaz účinnosti. Asi není potřeba nějak detailně rozebírat notoricky známý princip homeopatie. Většinou jde prostě o vodu nebo možná častěji cukr, s kterými byl proveden nějaký rituál. Ten rituál většinou spočívá v ředění jistých látek tak dlouho, až tam většinou žádná látka nezbyde. To samozřejmě není všechno. Klíčovou složkou výroby homeopatik je též správné protřepávání, například přesným počtem úderů koňskou kůži. V dnešní době se o tento rituál klepání dokonce někdy starají speciální robotické paže. Ale zkoušeli jste se někdy zamyslet nad tím, jestli to dělají doopravdy? Můžete si být opravdu jisti, že když si koupíte homeopatikum, že si skutečně koupíte vodu nebo cukr, který prošel tímhle náročným rituálem ředění a protřepávání? Co když chtěl výrobce urychlit výrobu a počet nutných protřepů snížil z 10 na 5? Co kdyby chtěl výrobce hodně ušetřit a veškerý ředění a protřepávání by totálně vypustil a vám by pak prodal jenom obyčejný nezačarovaný cukr? Pár gramů za 500 korun. Jak by se dalo zjistit, že podvádí, že neředí a neprotřepává? A v tomhle právě spočívá to absurdní kouzlo homeopatie. Nijak. Nikdo nikdy nebude mít šanci to rozpoznat. Kdyby vám výrobce homeopatik poslal několik várek s osvědčeným homeopatikem a několik várek s obyčejným cukrem, neexistuje jediný způsob, jak tyhle várky od sebe odlišit. Nebo přemýšlejte, jak by se to dalo udělat. V laboratoři žádný rozdíl objevit nemůžete. Tak pomocí siderického kyvadla, proutku, šestého smyslu? V rámci nejrůznějších paranormálních výzev, jako byla třeba ta Jamesa Randiho, byly nabízeny obrovské sumy peněz tomu, kdo by dokázal libovolným způsobem rozpoznat homeopatikum od nezačarovaného cukru nebo vody. Ale zatím to nikdo nedokázal. Homeopaté a fanoušci homeopatie tvrdí, že homeopatika léčí lidi. Nešlo by využít tohohle? No. Z určitého úhlu pohledu můžou mít homeopaté do jisté míry pravdu. Jenomže u tohohle problému není otázka, jestli homeopatika pomáhají nebo ne. Otázka je, jestli pomáhají více než obyčejné cukrové pilulky, s kterými žádné magické rituály prováděny nebyly. Protože jenom tak by šly od sebe tyhle dvě věci odlišit. Homeopatie a placebo. Začarovaný cukr, nezačarovaný cukr. No a pomáhají teda homeopatika víc? No, v tom je ten problém. Nepomáhají. A to víme velice dobře, protože účinky homeopatik byly mockrát porovnávány s účinky nezačarovaného cukru. Na takovémhle srovnání totiž stojí medicína založená na důkazech. Jeden z nejúžasnějších lidských vynálezů. Myšlenka, která zachránila více lidí, než kolik jich kdy v životě potkáte. Víte, v minulosti na různých místech světa měli lidé různé představy o tom, jak funguje lidské tělo a co by mělo pomáhat jeho zdraví. A také si mysleli o různých praktikách a postupech, že lidem pomáhají. Například, že kůra vrby bílé pomáhá srážet horečku. A jak se ukázalo, měli pravdu. Někdy se však pacientovi ulevilo jen díky placebo efektu. Jindy postup pacienta ještě poškozoval, ale lékař i pacient měli pocit, že postup pomáhá, protože se z toho pacient i tak vylízal, nebo se mu třeba stav střídavě zhoršoval a zlepšoval, no a to zlepšování bylo označováno jako důsledek léčby a na zhoršování se třeba zapomínalo. V nejhorších případech měl jenom lékař nebo rodič nebo majitel zvířete pocit, že léčba zabírá a pomáhá a přitom jenom škodila. Zdraví živočicha je příliš komplexní věc a jen pocity a intuitivní statistika nám můžou přinést dost zkreslené představy na hony vzdálené realitě. A právě tenhle problém řeší medicína založená na důkazech. V rámci ní je důležité, abychom při testování léků mohli srovnávat zdravotní stav velké skupiny lidí, které je podáván lék,
s velkou skupinou lidí, kterým je buď podáván konkurenční lék, nebo kterým je podáváno placebo, tedy třeba pilulky, které se tváří jako lék, ale ve skutečnosti neobsahují nic. Různí lidé se v těchto skupinách budou léčit různě rychle a různě úspěšně, ale když je jich dost, tak se individuální rozdíly zprůměrují, vykompenzují a my můžeme srovnávat, jestli je na tom některá skupina v průměru líp než jiná. Je ale strašně důležité, aby se ty skupiny lišily pouze v tom, že jedné je podáván testovaný lék a druhé referenční lék, respektive placebo. Ty skupiny se nesmí lišit v ničem jiném, tedy ani v tom, co lidé v těch skupinách ví nebo neví. A hlavně, ti lidé samozřejmě vůbec nesmí tušit, do které skupiny patří, jestli jim podáván lék nebo placebo. Nesmí to dokonce vědět ani lékař, který přichází s pacienty do kontaktu, protože dobře víme, že to, co ví lékař, i když má zakázáno o tom mluvit, může velmi významně ovlivnit výsledek experimentu. Proto se takovému testu říká dvojitě zaslepený. Ani pacient, ani lékař neví, do které skupiny pacient patří. Také se nesmí stát, že by v jedné skupině byly od začátku horší případy než v druhé. Rozdělení do skupin musí být naprosto náhodné a proto se takové studii taky říká randomizovaná. A právě pomocí takových dvojitě zaslepených, placebem kontrolovaných, randomizovaných studií můžeme zjistit, jestli lék léčí lépe než placebo nebo než konkurenční lék. A právě díky takovým studiím si můžeme být jisti, že homeopatie neléčí lépe než placebo. Ano, existuje pár nepříliš kvalitních studií, financovaných obvykle homeopatickými korporacemi, které pozitivní výsledky ukazují a kterými se homeopaté ohání jako svatým grálem. Ale pak existuje obrovské množství mnohem kvalitnějších prací, které to vyvrací. Za nekvalitní se označují, když jsou prováděny na malém počtu lidí, nebo v nich není vůbec popsáno, jak probíhalo zaslepení nebo randomizace a tak podobně. Když totiž provedete takzvanou metaanalýzu studií a srovnáte je podle kvality, tedy podle počtu lidí a podle množství sdělených informací, zjistíte, že čím máte pečlivější a rozsáhlejší studii, tím jsou výsledky slabší a naopak ty studie, které ukazují statisticky významné pozitivní výsledky homeopatie, patří právě k těm nejhorším. K tomu dospěla třeba metaanalýza, kterou si nechala vypracovat australská vláda. Ta zpracovala přes 1000 studií o homeopatii, často financovaných z veřejných zdrojů. Odkazy na další podobné metaanalýzy najdete v popisku tohle videa. Chápete, jaké je to plýtvání těmi zdroji? OK, když má někdo nějaký podivný nápad nebo pozorování, proč to nevyzkoušet? Jednou, dvakrát, třikrát, ale tisíckrát. Tisíckrát zkoušet, jestli začarovaný cukr náhodou neléčí víc než nezačarovaný cukr. A když to nevyjde tisíckrát, tak to vyzkoušíme po 1001. Jako, co čekají, že se stane? Že přijde Ježíš a změní přírodní zákony a kouzla čáry najednou začnou ovládat vesmír? Není tohle snad definice šílenství? Dělat pořád dokola něco znovu a znovu a znovu a znovu a znovu a očekávat, že tentokrát to dopadne jinak. Tentokrát to dopadne jinak. Pokud vám ještě nedošlo, v jak absurdním světě žijeme, tak vězte, že například taková katolická církev se vyslovuje proti homeopatii. Její účinnost sice nespochybňuje, ale vzhledem k tomu, že se jedná v podstatě o čistou magii, tak varuje před jejím okultním charakterem. Existuje ovšem ještě jisté německé sdružení katolických lékařů, kteří s postojem své církve nesouhlasí a naopak homeopatii doporučují pro léčbu homosexuality. Ve vědě, technice, stejně jako v medicíně založené na důkazech, je důležité, aby věci doopravdy fungovaly, i když třeba ještě nevíme, proč fungují. To, že nechápeme, jak by něco mohlo fungovat, neznamená, že to nefunguje. Sám se ve svém oboru setkávám s jevy, které nebyly ani po desítkách let uspokojivě vysvětleny, což ovšem nijak nebrání je používat v praxi, když se osvědčily. Pokud by vás zajímaly detaily, tak jsou taky v popisku videa. A jo, schválně jsem to řekl takhle tajemně, aby ty popisky vůbec někdo četl. Nicméně homeopatie není tenhle případ. U ní díky obrovskému množství zkušeností velice spolehlivě víme, že nefunguje. A taky čistě náhodou víme proč. No, zas taková náhoda to asi není. Prostě nejsme úplně blbí. Prostě známe, chápeme a umíme v praxi využívat známou, i když pro někoho možná pořád ještě trošku komplikovanou matematickou rovnici, která říká, že nula rovná se nula. Ne vždy je úplně pravda, že výrobek prodávaný jako homeopatikum neobsahuje žádnou účinnou látku. Například americká FDA odhalila nadměrné množství jedovatého rulíku v homeopatikách pro batolata, která mohla zabíjet. Jako ta homeopatika mohla zabíjet. Batolata se asi jen batolila. Nebo umírala na otravu rulíkem. Proto byl taky tenhle přípravek stažen z trhu.
Homeopatika totiž z právního hlediska ani nesmí obsahovat žádnou účinnou látku. Kdyby totiž doopravdy účinkovala na lidi, musela by procházet mnohem přísnějším kontrolním procesem. Případy, kdy homeopatické výrobky zabíjely kvůli obsahu skutečných účinných látek, asi zas tak zásadní nejsou. Podobné chyby se stávají i v restauracích. Problematičtější je jednak fakt, že například podle této německé studie zapojení homeopatie do klasické léčby léčbu zbytečně prodražuje. Ale hlavním problémem je situace, kdy je kvůli nim zanedbaná skutečná léčba, a to třeba v případech, kdy se léčený ani nemůže bránit, jako třeba u batolet nebo zvířat. Na zvířatech se velice snadno testuje, že homeopatika, tedy cukr, se kterým byl proveden homeopatický rituál, neléčí o nic líp, než cukr, s kterým tenhle rituál proveden nebyl. Před pár lety dokonce Evropská unie vyhodila oknem miliony na výzkum veterinární homeopatie. Asi je jasné, že s nulovým výsledkem. Vždy se jen zjistí, že u dětí či zvířat se uplatňuje tzv. Placebo by proxy, tedy když majitel či veterinář věří v účinnost takového postupu a mají pocit, že to zvířeti pomáhá. Zlepšení stavu připisují homeopatikům, na zhoršení zapomenou nebo ho ani nevidí. Zkrátka, lidé mají pocit, že to jejich miláčkům pomáhá a zvíře přitom trpí jako zvíře, i když by třeba nemuselo, kdyby se nasadila reálná léčba. Proto také britští veterináři hromadně podepisovali petici pro zákaz veterinární homeopatie. Zvířata se totiž pro homeopatii nemohou svobodně rozhodnout, na rozdíl od dospělých lidí. Většina homeopatů a zastánců homeopatie se spoléhá pouze na své osobní zkušenosti, tak jak se na ně v minulosti spoléhali lékaři a lidé léčící se rtutí či arzenem. Někteří se sice na jednu stranu ohánějí pár neprůkaznými studiemi, ale zároveň ty náročné studie zavrhují s tím, že homeopatie pracuje na jiných principech, kvůli kterým nemůže být testovaná tak jako reálné léky. Běžně třeba říkají, že homeopatika, co se prodávají v lékárnách, samozřejmě nefungují, protože i když mají pacienti stejné potíže, je potřeba každému zvlášť vybrat jiné, speciální homeopatikum na základě hyperkomplexního vyšetření homeopatem. No a tady tenhle ten holistický, individuální přístup se přece nedá měřit a vědecky testovat, že? Blbost, jistě, že dá. Prostě necháte homeopaty na homeopatických klinikách předepsat každému pacientovi ono speciální homeopatikum, ale kurýr, který má na starosti doručení toho homeopatika, rozhodne pomocí náhody, jestli daný pacient skutečně dostane ono speciálně připravené hyperholisticky vybrané homeopatikum, a nebo jestli dostane jenom placebo. O tom, kdo dostal homeopatikum a kdo nezačarovaný cukr, bude zase vědět jen ten kurýr, rozhodně ne pacient ani homeopat. No a po čase můžeme opět srovnávat, jestli se té části lidí, co dostávala ta úžasná na míru předepsaná homeopatika, daří líp než té části, která dostávala jen nezačarovaný cukr. A ano, i takové studie se prováděly, a to dokonce samotnými homeopaty na homeopatických klinikách. No a výsledek? Obě skupiny na tom byly sice tentokrát stejně, ale je potřeba další výzkum. Většina homeopatů se nicméně jakémukoliv měření vyhýbá, protože dobře ví, že měření ničí iluze a na iluzích stojí jejich biznis. Existují ovšem homeopaté, které neustálá kritika vědecké komunity štvala. Viděli přece na vlastní oči úspěchy homeopatie, úspěchy, které prostě musí být možné objektivně prokázat. A tak se rozhodli, že její účinnost objektivními testy prokážou. Moment, tady jsem se nevyjádřil úplně přesně. Měl jsem říct, existují bývalí homeopaté, které neustálá kritika vědecké komunity štvala, kteří se rozhodli, že její účinnost vědeckými testy prokážou. O jedné takové strastiplné cestě k poznání se můžete dočíst například v rozhovoru s jednou bývalou homeopatkou, doktorkou Natalie Grams. Ale asi nejznámějším či nejvýznamnějším lékařem a výzkumníkem na tomto poli je profesor Edzard Ernst. Bývalý homeopat, který byl na světě prvním profesorem takzvané komplementární medicíny, a to na univerzitě v Exeteru. Snažil se zkoumat metody alternativní medicíny, včetně homeopatie, a ze začátku mu nezbývalo, než psát závěry typu zatím nic, ale je potřeba další výzkum, je potřeba další výzkum. Nakonec ale, jak se můžete dočíst například v jeho knize Trick or Treatment, musel přiznat smůla, žádné důkazy nejsou, naopak je spousta dokladů o neúčinnosti. V jeho práci také můžete vidět klasické závěry, že čím jsou testy a studie kvalitnější, tedy například čím testují více lidí nebo lépe popisují průběh experimentu, tím vyznívají pro homeopatii hůř. Tím si mimochodem vybudoval dost nehezký vztah s princem Charlesem, oddaným propagátorem homeopatie, a jeho nadací pro integrované zdraví. Vedlo to k jistým nepříjemnostem, viz popisek pod videem. Není to ale jenom princ Charles, kterého se musí kritici homeopatie obávat.
Mnohem horší jsou armády právníků nadnárodních homeopatických korporací. Italský bloger a IT specialista Samuel Riva vydal vůči homeopatii kritický blogspot a jako ilustraci použil krabičku homeopatik firmy Boaron. Ta pak jednak po správci toho webu žádala znepřístupnění stránek blogu a zároveň Rivovi vyhrožovala žalobou. Naštěstí se Samuel nedal, případ získal jistou mediální pozornost a za blogera se postavili i američtí skeptici, kteří homeopatický gigant vyzvali, aby je žaloval taky. Podobně například i na Slovensku požadovala tato korporace zásah do vysílání pořadu Těžký týden s Jánem Gorduličem. V reakci na krok společnosti Boaron napsal Ján Gordulič: Chápem, že nadnárodná korporácia má prostriedky aj motiváciu pomocou právnikov zastrašiť ľudí, čo len prizvukujú to, čo by malo byť všetkým jasné. Že homeopatia nie je účinná liečba, len drahé, pekne zabalené placebo. Pobavilo ma, že firma Boaron nikde netvrdí, že to, čo hovoríme, že homeopatia nefunguje, nie je pravda, pretože účinnosť homeopatík nebola nikdy dôveryhodným výskumom dokázaná, ale len to, že keď to tvrdíme, nemáme používať vyobrazenia názov jej produktu, pretože takisto nefungujú aj iné produkty. Od roku 2001 existuje tzv. Poradní vědecká rada Evropských akademií věd. Tvoří Národní vědecké akademie členských států EU, Norska a Švýcarska a jejím úkolem je ve vzájemné spolupráci poskytovat doporučení evropským úřadům a legislativcům. Tato rada vytvořila v roce 2015 pracovní skupinu pro homeopatii. Jak vypadá práce takové skupiny, si můžete poslechnout v přednášce Pavla Jungwirta, odkaz na ní najdete v popisku videa. Na podzim roku 2017 vydala tato skupina hodnocení, že neexistuje žádný důkaz, že homeopatie účinkuje lépe než placebo. A ve své zprávě dále neradí zákaz homeopatie, ale doporučuje regulovat reklamu a marketing homeopatických produktů tak, aby spotřebitelé nebyli klamáni. Ze stejného důvodu také probíhají po celém světě, včetně České republiky a Slovenska, akce, kdy se lidé na veřejnosti hromadně předávkují homeopatiky, aby ukázali, že v nich nic není. Smyslem těchto akcí samozřejmě není přesvědčovat homeopaty nebo jejich oddané fanoušky, ale zkrátka upozornit normální lidi, že se možná nechávají okrádat. Jako představte si, že vidíte v lékárně, jak si nějaká stará babička kupuje za 500 krabičku kouzelných cukříčků. Vy se jí zeptáte, víte o tom, že je to jenom cukr a nic víc? A ona odpoví, ne, v tom jsou přece vitamíny a bylinky, moje dcera to dává dětskám na imunitu a v televizi na to pořád běží reklama. Žádný vitamíny a bylinky, jen holý nic s cukrovou polevou. To není možný, to by nedovolili. Je to možný a dovolili. Víte, kolik ovoce a zeleniny, která obsahuje skutečné vitamíny, za tu 500 mohla mít? No, moc ne, ale aspoň něco. Tak, a na závěr si teda řekněme, proč je homeopatie super. Za prvé, je to skvělá pomůcka pro pochopení, jak funguje medicína založená na důkazech. Za druhé, učí nás, že když může být úspěšné, rozšířené a populární holé nic, tak může být úspěšným, populárním a rozšířeným alternativním léčivem prakticky cokoliv. A tak to taky dneska vypadá. Já vám děkuju za pozornost, odkazy a případné doplňující informace najdete dole v popisku videa. Do komentářů nezapomeňte napsat, že homeopatie funguje, protože vám vyléčila něco. Zatím se mějte fanfárově a čau.